Karlovarskému kraji se podařilo získat dotaci na vybavení nového sídla krajské záchranné služby a znamená to tedy, že krajské operační středisko bude mít úplně nové technologie a podobně. V jaké výši je ta dotace a od kdy budou nové technologie moci záchranáři využívat? Ten celkový objem finančních prostředků je 35 milionů, z toho 85% jsme získali z Evropské unie nebo z integrovaného operačního programu z ministerstva vnitra a zbytek, to je z těch 15%, dáváme my z našeho rozpočtu. Akce má být zahájena 1. července letošního roku a ukončena 1. června příštího roku, takže má trvat přesně rok. Jedná se o instalaci a vybavení operačního střediska poměrně velice moderní a sofistikovanou technikou, zahrnujíc od projekčních obrazovek, které sledují pohyb vozů, záchranné služby a jejich navigaci, přes další komunikační prostředky, přes napojení na optický kabel a tak dále. Čili proto ten rok, kterému se někteří podivují, ano, opravdu rok trvá uvedení instalace, uvedení do provozu, vyzkoušení, tak aby bylo všechno bezchybně v pořádku. Ostatně jedná se o zdravotnickou záchrannou službu a tím je daná i důležitost celého toho projektu. Děkuji za rozhovor.